Přežil jsem 100 dní v Minecraft Hardcore. Cože? To už jste slyšeli? Já taky. A co třeba přežil jsem 100 hodin v Minecraft Hardcore? Přesně tak. V téhle sérii se pokusím přežít 100 hodin v Minecraft Hardcore, ale má to jeden háček. Já jsem Minecraft bez modu v životě nezvládl dohrát. Přežiju 100 hodin v Minecraft Hardcore a povede se mi poprvé zabít draka? Pokud tě to zajímá, dej odběr a sleduj až do konce. Jdeme na to. Máme tady nějaký stromy, který si rovnou vytěžíme, protože co? Protože dřevo je základ a dřevo je prostě potřeba. Posekáme tady tu trávu, protože z ní máme sazeničky. Oh, portál, paráda. Pojď, dej mi nějaký dobrý věci, je tady truhla. Jo, je tady truhla, pojď. OK, protection 2, unbreaking 1, efficiency 4, zlatý melouny. OK, tak tohle to všechno se docela hodí, to jsou pěkné věci. Vytěžím tu čestku, myslím si, že je čas vykraftit si i nějaký základní itemy, protože to zlato tady přece nemůžu jen tak nechat. Oh, jídlo, pojď sem. Pojď sem jídlo, nice, paráda. A tamhle vidím další jídlo, pojď ke mně, mě neutečeš, já jsem hladovej. Musíme získat na začátek co nejvíc jídla, protože jídlo je přece potřeba. A jakmile nebudeme mít jídlo a ještě k tomu jsme v hardcoreu, tak prostě chcípnu a je konec. Ou, co tady děláš, kámo, kde ses tady vzal? Chcípni, chcípni. OK lidi, tady je nějaká trhlina a tam jsou dva endermeni. OK, tam úplně nepůjdeme, nemyslím si, že na to máme ještě vhodné věci, takže já si tady radši vykopu díru takhle dolů, vytěžím si nějaký kámen a půjdeme pořádně těžit. Uhlí, tak to máme docela štěstí, že jsme našli rovnou uhlí, paráda. Položím si crafting table a konečně si vycraftíme nějaký ty kamenný nástroje, protože dřevěný nástroje jsou co? Dřevěný nástroje jsou jenom pro nooby. Myslím si, že je čas, abychom se posunuli někam dál, protože tady už toho nejspíš víc nenajdeme. A my nemáme žádnou vlnu a vlna je takhle ze začátku moc důležitá, protože, lamy, nazdar, nazdar roší, já jenom procházím, neplivejte na mě, čau čau, mějte se hezky. A to je nějaká trhlina. Vlna je důležitá, protože si z ní můžeme udělat samozřejmě postel, která je mega důležitá tady v tom hardcoreu. Protože bez postele nemůžu logicky spát. A když nebudu spát, tak bude noc. A víte, co se spawnuje v noci? Jo, mobové. Tamhle jsou ovce a jsou tam 4 dokonce, tak to máme obrovský štěstí. Chcípni, dej mi tvoji vlnu. Pojď sem, potřebuju vlnu a už nemám moc hungerbaru. OK, ještě zabijeme tady tu jednu. Nice, máme 3 bílé vlny a jednu šedou. To by mohlo pro začátek stačit. A tamhle je džungle. Wow, tak tady jsme se spawnuli na fakt dobrým místě, si myslím. Tohle to je snad nejlepší začátek, jaký jsme mohli do téhle série mít. Wow, a tamhle to vypadá strašně nádherně. Myslím si, že tamhle to bude naše místo. Hlavně opatrně dolů, Nusfe. Nesmíš si ubírat zbytečně životy. A tady jsou i ryby, paráda, ryby se budou určitě potom taky hodit na jídlo. Už jsme tady a tady to vypadá fakt krásně. A tady jsou dokonce melouny. No tak lidi, řekněte mi, schválně mi napište do komentářů, jestli jste někdy viděli lepší spawn v hardcoreu, než ten, který jsem měl já, protože tohle to je opravdu bomba. Melouny, nether portál, krásný místo na náš bunkr, no prostě paráda. Myslím si, že určitě budu potřebovat nějaký to jídlo, takže já si půjdu natěžit ještě nějaký cobblestone, abych mohl vycraftit pec. No a v peci si potom jednoduše vypečeme nějaký to jídlo. Naštěstí máme i 2 uhlí, který jsem vytěžil, takže nebudeme muset pálit dřevo, a i když tady ho je taky moc, takže by to asi nevadilo. Rozbila se mi lopata, no nevadí, budu to muset kopat rukou. OK, asi bych zatím nějak hluboko nechodil, takhle by to prozatím mohlo stačit, protože nemáme žádný jídlo a to prostě musíme mít. Pokud chcete hrát hardcore, musíte mít jídlo, jinak jste mrtví. Vycraftíme si rovnou i nějakou tu postel a asi si začneme kopat nějaký základy bunkru, který bych viděl tady. Tady to místo se mi totiž strašně moc líbí. I když víte co, možná bych si postavil normální domeček někde tady v tom místě, abychom nebydleli ve skále. Asi bych si měl pospíšit, protože už je tady skoro noc. Já se vyspím lidi, tak krásně jsem se vyspal, zničím zpátky tu postel, protože tady stejně respawn žádnej není, protože když chcípnu, chcípnu navždycky. A možná bychom měli začít stavět nějaký ty základy pro náš domeček. Asi vytěžím tady ten strom, který se tady podle mě jenom plete, a tady ten strom taky. Vytvoříme tím takovou větší plošinu, kde budu moct mít základ svýho domečku. Stejky, mňamínka, to je dobrota, super, už máme zase full hunger a máme i full životy, což je skvělý. Bohužel ještě nemám nějak moc věcí, ze kterých bych mohl domeček postavit, takže to prozatím bude spíš jenom takovej bunkr a ne domeček. OK, vypeklo se nám všechno jídlo, máme dohromady 13 stejků, to na začátek docela ujde si myslím.
No, tohle je můj prozatímní baráček. Je to spíš taková rozpadlá, stará, ošklivá chata, ale to vůbec nevadí. Každopádně, hodil by se mi nějaký písek, který bych mohl vypéct a udělat z něj okna. Naštěstí, já jsem si dole všiml, že tamhle nějaký ten písek máme. Takže já si vykraftím lopatu a půjdeme natěžit písek. Hlavně opatrně dolů, protože si nesmím ubrat život. Každý život je tady strašně důležitý. Ou, tak teď jsem se málem hitnul. Tak, natěžíme si pořádně toho písku, ať můžeme vykraftit co nejvíc skla. A hlavně, ať se sem nemusíme vracet. No, kolik ho máme? Máme 24 písku, to by mělo stačit prozatím. Ok, tady ta cesta nahoru není ještě úplně vyřešená, to budu muset určitě vylepšit. Protože tohle to trvá strašně dlouho a je to strašně nepříjemný a hlavně strašně nebezpečný. Nejspíš jako palivo budeme muset použít dveře, protože momentálně toho dřeva moc nemám. Teď jak si uděláme interiér? Asi bych někde tady bych dal čestku a do ní asi naházíme všechny věci, které máme. Myslím, že někde tady bychom si zatím mohli udělat takovou prozatímní farmu, ze který budeme mít aspoň nějaký to jídlo. Ok, tady ještě vytěžím tu hlínu, ať to tady máme celý hezky rovný. No a předek baráčku máme v tuhle chvíli hotovej. Teďkon ještě potřebujeme dodělat skla z boků. Určitě by se nám hodilo i nějaký to železo. Přece jenom ze železa můžeme udělat kbelík a nabrat vodu, kterou bychom mohli použít tady na naší farmu, aby byla produktivnější. Postel bych si dal asi někam sem. Tak a už máme další okno hotový a ukáž, no myslím, že to vypadá... No, vypadá to. Crafting table bych si dal vedle postele. Ne, to se mi nelíbí. Dáme ho sem k truhle, hned ke vchodu. Já si myslím, že mi ještě zbyde nějaký dřevo z toho vypejkání, nemusel bych na to použít úplně všechno, takže si ho rozcraftíme a uděláme si další truhly. Hop, hop, ok, ještě se nám bude hodit jedna truhla, kterou použijeme tady, abychom to měli hezky symetrický. Ok, další sklo, paráda. Ok, lidi, už se začíná zase stmívat, takže já si myslím, že bych si měl jít lehnout a vyspat se. Tak, už máme zase krásně den, to je paráda. Ok, ale zase nám nestačilo to dřevo. Sakryš, já jsem věděl, že s tím dřevem bude problém, ale nečekal jsem, že bude až takovej. Myslím si, že je docela nebezpečný, abychom měli kolem našeho bunkru tady ty stromy, protože z nich kdykoliv může vykouknout creeper nebo skeleton a sejmout mě. A to my samozřejmě nechceme, takže já to radši co nejvíc vytěžím. Ok, už máme dostatek skla na tom, abychom dodělali celý zbytek baráčku, no a teďkon už se dovnitř vůbec nikdo nedostane. Ok, tady se mi dovypejkává poslední kousek uhlí, který potom použiju na torčky, abych měl nějaký to světlo, když půjdu těžit. Ok, máme 32 torček, to by mohlo prozatím stačit, ten zbytek si uklidíme. A já si musím udělat nějaký pořádný náčiní konečně. Takže si vykraftíme kamenej meč alespoň a asi novou kamennou sekeru bych si udělal. Určitě se mi bude hodit ještě kamenej krumpáč, protože nevíme, za jak dlouho nějaký to železo najdeme. Nějaký dřevo si vezmu sebou, krumpáč si dám tady, vezmu si ještě nějaký to jídlo určitě, při nejlepším všechno, co máme. A mám 7 kůže, takže myslím, že bych si mohl vykraftit třeba aspoň kožený kalhoty, ať máme co nejlepší obranu proti mobům. A tamhle vidím rovnou nějakou trhlinu, takže do ní půjdeme. Potřebuju nějaký to železo, abych měl alespoň štít, který mě ochrání v těch nejhorších situacích. Wow, ale tady je pořádná tma. Ok, tady máme nějakou měď, mám brát měď, tam je bude asi docela zbytečná, já ji tady prozatím nechám, víme o tom, že tady je. Ou, a tamhle je kostlivec. Jo, ok, kámo, tak pojď. Ou, chcípni. Ou, a padl nám z něj luk, tak to je docela dobrý loot na to, že jsme zabili prvního moba v našem hardcoreu a máme hned luk. Nějaký to uhlí, to si určitě vezmu, ale určitě by se mi hodilo i nějaký to železo, ale nikde žádný furt nevidím. Půjdeme níž a níž a ou, tamhle je creeper, ok, musíme si dávat velký pozor teďkon na toho creepera. Ok, tady odsaď ho ale asi úplně nehitnu, ještě jeden hit by měl stačit, ok, nevybukuj, nice, máme ho, easy. Ok, vezmu si tady ten gunpowder, ou, co je tady to? Co to je za bloky? Dripstone blok, ok, nějaký si vezmeme, třeba na ozdobu. A tady už nic není, tady celá ta kejvka končí. No nevadí, ale nenašli jsme žádný železo a železo je prostě pro nás v tuhle chvíli úplně nejdůležitější věcí. Ještě můžeme zkusit jít do té druhé trhliny, která tam byla, ale ta pokračovala, mám pocit, že ještě hloubš. Jo, mám pravdu, pokračovala ještě hloubš. O, železo, nice,
OK, ale musíme si to tady trošku podestavit, ať mi nespadne až dolů. Pojď, dej mi co nejvíc železa. Počkej, to si děláš srandu, že tam bylo jenom jedno. Tak to mi úplně asi nepomůže, ale rovnou vezmeme i to uhlí, co je hned vedle. Je tady dole ještě něco? Asi úplně ne. Takže já bych se vrátil zpátky k nám domů a uložil bych si všechny věci. A určitě si musíme na 100% vykraftit štít, protože štít je prostě nepostradatelný. Tak hop, hop, hop. Oh, paráda, máme štít, dámy a pánové. No, já si myslím, že tohle to bude všechno pro první díl. Udělali jsme docela obrovský pokrok, takže určitě dejte like a ahoj. Jen zombie skončili v díře, hned nad námi vidíme lítat.